Tak Broňo, můžeš inspirovat vojáky nějakou epickou řečí. Hrdinové, byli jste vy... Nikoho! Smrti plné na... Meč... A protože... Noho... Tak, dobrý, ne? To jste čekal. Jen možnost vejít do elfího města je neopakovatelným zážitkem. Všemi barvami hýřící květy, osvícené křišťálovými lampami, které jemně světelku kuchují. Přivedli vás až k místu, kde obřad probíhá. Ve vzduchu cítíte mech. Na kůži vás šimrá kapradí a kouzlo dokreslují zvuky harf, na které elfky v šatech lesa... Jedna elfka mluví. Chtěl by někdo říci několik slov, než uložíme našeho vládce k věčnému odpočinku? Já. Arondil byl jako můj bratr. Byl skvělý válečník, výborný přítel, věřil v lepší svět. Je věčná škoda, že nás opustil takhle nečekaně brzo. Promluvím si s krčmářem. Nechte to. Tak já to asi vezmu za něj. Dobrý večer, krčmáři. Prej tady máte problém s nějakýma skřetama. Je to tak. Jsme z toho zoufalí a nevíme, co s nimi. Pomůžeme, ale nebude to zadarmo. Dobrý večer, krčmář. Pokud město zaplatí, vrnem se na to. Starosta má spoustu peněz. No tak my si promluvíme přímo s ním. Jsou v okolí nějací skřeti. Odcházíme. Tak co děláš? Seberu přeze mě klíč a otevřu dveře. Cože? Seberu přeze mě klíč a otevřu dveře. Zopakuj to. Beru klíč. Je to klíč. Ale PJ, on mluví o tom dobrodružství. Tak si to příště dělej sám. User disconnected from your channel. Troll si naštvaně vytrhne ten šip z těla, odhodí ho. Okamžitě sahá pro svůjky a útočí na tebe. Braň se. OK. 20. Teď jsi ani nehodil. Hodil, dívej. 20. Co je? Jako nevěříš, nebo co? To je maximum, je 13.